Kameru. Plaví hodně chytnou toho dříví, oni ho nepustí, to dříví se tam pak furt motá pod plavem. To ve Skalici dřív chytal na lásce jeden chlap, který měl vždycky na celý rok topení. Ten měl takový bodec, takový oštěp, takhle to zapíš do prkna nebo do dřeva, přitáhl si ho. To má velkou kládu člověk nějak neto. V roce 97 tady byla naposledy velká voda. Nebo aspoň myslím, že to bylo 97. Ne, ještě dřív to taky bylo. Ale jo, však to bývalo, ale posledně co bylo zatopený tady u dolí, tak to bylo. My jsme z práce se měli traktorem a traktor nám pak švihnul vedoucí. A my jsme tady běhali a hledali traktor. Na starém Bělidle bylo dobrý počasí na koupání, teď růzí. Tohle takhle jsem ještě v životě neviděl, tenhle náhon plnej teda. Je, a tohle. Tamhle to teprve bude za pohled. To je pastva pro oči. No pánové, tohle teda stojí za prd. A jo, v těch umákách se možná dostaneš tam. Dobrý den. Viktor Činspov. Čau.